Dveře. Napsal Jiří Sivot. Ze sbírky povídek Příběhy noci. Otřásl se. Stíravý zimní vítr útočil na teplé oblečení. Zalézal do temnot rukávů a tak se vychrtlý chlapec objal rukama. Vydechoval mléčnou páru a po tvářích mu stékaly slzy. Vedle něj stála vzpřímeně jeho matka. Plakala s ním a dívala se na chudý náhrobek, který nesl jméno jejího druhého syna. Stála vzpřímeně, ale její mysl byla zlomená. Zdálo se, že tahle zima nikdy neskončí. Vítr dál olizoval jejich těla ledovým jazykem a nedal neúplné rodině klid. Přesto tam zůstali, plakali a sledovali onen náhrobek. Na šedém kameni bylo vytesáno Ivan Delgor, milovaný syn a bratr. Otevřel oči s malým trhnutím. Neprozradil svou pozici, i když ji ohrozil jenom tím, že se podal spánku. Ležel pod starou myšmi prokousanou dekou a třásl se. Nebylo to zimou. Do Stalingradu teprve ta pravá zima přicházela. Jednalo se o vzpomínku, která si hrála na sen. Nikdy se s tou tragédií nesmířil. Věděl, že všechno zavinila jeho chyba, ale co se stalo, nedá se odestát. Usnul v budově, která za dob míru byla továrnou na boty. Dnes se stala ruinou a také skrýší pro Akrie Delgorada. Sovětský voják měl výhled na mnoho domů, ve kterých se kdysi obchodovalo, pracovalo a taky žilo. Jenže válka je velice drahá kurva a taky musí platit všichni. Náckové, ty taky. Kvůli tomu se zde skrývalo. Spod deky, jako vševidoucí oko, pozorovala situaci i hlaveň Akriovy pušky. Být odstřelovačem mělo své výhody. Dostával příděl jídla navíc. Nebylo to sice pro dospělého muže dostačující, ale ve Stalingradě žili lidé, kteří neměli ani to. Nemusel bojovat přímo na ulicích. Neposlali ho běžet vstříc kulometným hnízdům a sbírat svoje střeva na bitevním poli. Mohl útočit ze zálohy. Protáhl si prsty na obou rukou a šlo to stuha, ale šlo to. Nesmělo se stát, že by nebyl připravený zmáčknout kohoutek. Dřímota na něj znovu zaútočila, ale nepodal se jí. Netušil, kolik je hodin, ale cítil, že se ochlazuje. Brzo se začne stmívat a to bude čas jít domů. Domovem pro něj byl tábor a někteří vojáci uvnitř se stali bratry. Tak proč se mu po 15 letech vrací vzpomínky na toho pravého? Proč se mu zdálo o tom náhrobku? Z přemýšlení ho vyrušily tiché zvuky. Veškeré smysly v Akriově těle se napnuly jako nitě a hrozily, že se přetrhnou. Teď nebyl člověk, stal se strojem. Každé ozubené kolečko, řádně promazané adrenalinem, zapadlo na své místo a točilo se správným směrem. Vyvinutá energie poháněla písty tak, aby v případě nutnosti donutili prst zmáčknout spoušť a vystřelit. Objala ho tma jako v divadle. Byla temná a nekompromisní. Jediné světlo bylo na jevišti venku na ulici. Na prkna, jenž znamenají smrt, stoupil muž a za ním další a další. Celkem jich napočítal 5. 5 Němců. Vedle je hubený oficír. Jako jediný neměl přilbu, jen čepici s kšeltem. V ruce křečovitě svíral pistoli. Držel se u zdi domu přímo naproti továrně na boty. Blížil se dopředu a za ním tiše cupitali zbylí náckové. Šli do Akriovy pasti. Vymazával si jejich obličeje a vnímal jen jejich zbraně. Bylo to pak jednodušší vystřelit. Pistole, puška, puška, samopal, samopal. Ještě musí počkat, až budou blíž. Jakmile se dostanou do půlky ulice, už nebudou mít mnoho možností, kam se schovat. Nejdřív se musí zbavit pušek a pak přijde na řadu ten zbytek. Samopal je dobrá věc, ale na blízko. Na dálku není vůbec přesný. Oko hlavně se pomalu přesunulo a drželo se na krku pušky číslo 1. Svět se zastavil. Zima přestala existovat. A ozubená kolečka se dala do pohybu. Zazněl výstřel. A nedočkavá kůlka protrhla tepnu pušky číslo 1.
Zeď za ním ostříkla krev. Němcovi ruce vylétly směrem k ráně a ve stejnou chvíli se protočil kolem své osy. Baletní kreaci zakončil pádem na zem. Samopaly začaly česat dolní patro zdemolované továrny. Běželi kupředu a stejně taky ostatní. Z jejich hlavní šlehaly přerušované plameny. Oficír stále něco pokřikoval na vojáka s puškou a ukazoval směrem na vyšší patra továrny, kde se Akry ukrýval. Puška číslo 2 chtěl odpovědět, ale odlétla mu přilba a odhalila fialovou díru v čele. Sovět měl znovu nabito. Mířil na blížící se samopal číslo 1. Železná kolečka válečného stroje se znovu dávala do pohybu v rytmu válců smrti, když nad ním zahvízdala kulka. Nejsou sami. Stroj se změnil zpět na člověka tak rychle, že to ani on sám nepostřehl, kdy se od okna odkulil. Zvedl se a utíkal z místnosti. Kdyby ještě pár sekund počkal, nepřátelský odstřelovač by s ním udělal krátký proces. Doběhl do místnosti naproti schodům, mířícím k východu. Nejdříve ho vyvedla z míry kresba na zdi. Byl si téměř jistý, že když tudy ráno šel, žádná taková tu nebyla. Dokonale nakreslené dveře, přesto zhotovené pouze bílou křídou. Nevěděl proč, ale jeho srdce zatoužilo zkusit je otevřít. Rána v přízemí továrny ho vrátila do reality. Hlasy řvoucí rozkazy ho přiměly rychle se přemístit. Otočil se od schodiště, ale dveře opět upoutaly jeho pozornost. Změnily se. Tam, kde před chvílí byla klika, se táhly 4 velké šrámy. Akry vytřeštěl oči. Moc dobře věděl, které zvíře za sebou nechává takovouhle spoušť. Šel ke dveřím blíž a dotkl se šrámů. Rudé cihly, prosvítající z ran na křídových dveřích, vypadaly jako maso polité krví. Dveře začalo opisovat bílé světlo a v mysli odstřelovače se ozval hlas. Přijď nám, vstup bez zaklání. Zatlačil do dveří, ty se otevřely a on vstoupil do tmy za nimi. Na chvilku cítil sílu, jako by mohl mít samotný Bůh. Jenže pak nastala tma. Jen tma a Ivan. Ačkoliv byl Akry už dospělý, jeho bratr vypadal tak, jak ho sovětský odstřelovač viděl naposledy. Stará roztrhaná bunda, z níž odkapávala voda a krev. Pomalými, šouravými kroky se Ivan blížil k Akryovi a střeva, která za sebou táhl, nechávala ve tmě krvavou stopu. Bledý, zmrzlý obličej sebou cukal. Akry se nemohl hýbat. Začala ho obklopovat zima, stejně jako kdysi na pohřbu. Po 15 letech tu teď před ním stojí Ivan. Bratr, který vyměnil svůj život za ten jeho. Zbuď se, Ivánku, maminčin mazánku, třásl Akry se spícím klučinou. Spod duchny se vysoukala ospalá tvář s černými rozťuchanými vlasy. Neříkej mi tak, zlobil se 12letý Ivan. Tak se nestekej. Máma spí, je čas na důkaz tvojí odvahy, zašeptal starší bratr a zasalutoval. Teď? Vždyť je noc. Pravý čas. Ty snad chceš skládat zkoušku odvahy na světle? Jestli jo, stačí říct, rabíku. To byla pro Ivana velká urážka. A tak rychle vylezl z postele a začal se oblékat. Potichu sešly dřevěné schody a zmizely dveřmi do zimní temnoty. Ivánku, ty žiješ, vykřikl Akry. Ne, bratříčku, doléhal k němu Ivanův hlas. Přesto se zdál být tlumený, jako by mladší bratr stál za tlustou stěnou. Co to říkáš? Jsme přece zase spolu, tak jako dřív. Malý chlapec přistoupil ke schrbené, vyzáblé postavě a ledově mokrými palčáky pohladil její ruku. Byla to moje chyba, Ivánku. Odpusť. Prosím, odpusť mi. Nebyla to tvá chyba, byla to naše chyba, řekl Ivan Delgorad. Byli na cestě asi půl hodiny. Silně chumelilo a vítr se zvedal. Nakonec došli ke svému cíli. Před nimi se rozprostírala temnota Vladihodského lesa. V měsíčním světle se zdál být sníh na větvích stromů modrý. Víš, co tě čeká? Zeptal se Akry s hrdostí v hlase.
Ne, vyštěkl Ivan, aby dal jasně najevo, jak se mu to nelíbí. Musíš dojít k lesnímu jezeru. Víš, kde je? Ivan přitakal, ale začalo se mu to líbit ještě méně. Jakmile tam budeš, tak si seženi nějaký šutr. Mlať s ním do toho zmrzlého jezera tak dlouho, dokud nějaký kus ledu nepůjde vzít. Až ho budeš mít, můžeš se vrátit zpátky. Ale mamka říkala, že do toho lesa nemáme chodit, snažil se Ivan odporovat. Prý jsou tam medvědi. Ty srabíku, chodím tam už hodně dlouho a na žádného Míšu jsem nenarazil. Ale jestli z ní máš takovej strach, že nesplníš úkol, tak nemusíš. Připrav se ale, že od zítřka ti budu říkat jen srabíku, posmíval se mladšímu bratrovi. Nech toho, Akryáku. Tuhle přezdívku zas nemohl vystát Akry a tak mu vysvětlil, co si myslí o maminčiných mazáncích. Hádka trvala pár minut, ale Ivan to nakonec vzdal a rozhodl se jít. Vstoupil tedy do nočního Vladihodského lesa vstříc své smrti. Akry byl stále nabroušený a tak se rozhodl bratra sledovat. Vydal se potichu za ním a vymýšlel, jak bratra co nejlépe vystrašit. On sám strach neměl, na duchy a obludy nevěřil a Míšové v tuhle roční dobu většinou spí. Praskla větvička. Akry se otočil za zvukem, který ho přeci jen trochu vyvedl z míry. Ozval se další praskot a pak další. V té tmě nic neviděl, jen občas se mu zdálo, že se před ním myhne nějaký pohyb. Nakonec se ozvalo děsivé vrčení. Kdyby si mě nezachránil, byl bych na tvém místě. Měl bych být na tvém místě, křičel Akry. Nic by se tím nezměnilo, bratříčku. Ach, bože, jak bych to chtěl vzít zpátky, zadržoval Akry pláč. Opravdu? Sovětský odstřelovač poprvé vzhlédl a podíval se do studených hlubokých očí svého bratra. Ano, kdyby to šlo změnit, nezaváhám. Existuje způsob, promluvil ještě tišším hlasem Ivan a ukázal bledým modrým prstem na pušku, kterou měl Akry u sebe. Medvěd se za Akryjem pustil. Nebýt toho, že byl tak velký, dostihl by chlapce mžiku. Takhle hladový medvěd, probuzený ze zimního spánku, narážel boky do stromů, kterými Akry proklouzával jako had. Pokaždé, když se zvíře otřelo o strom, zemi se spustila sprška sněhu. Ivane, pryč! Medvěda křik rozběsnil a tak vší silou zařval v odpověď. Doneslo se to až k Ivanovým uším. Zrovna mlátil do ledu velkým ostrým kamenem, když k němu řev dolehl. Udělal jeden krok k těm hlasům, ale uklouzl na ledu. Zrovna v okamžiku, kdy Akry vyběhl z lesa. Bratra vůbec nezahlédl a v tu chvíli neměl ani čas se o něj starat. Důležitější bylo se třást Míšu. Nijak moc nepřemýšlel, když běhl na led. Kdyby měl víc času, napadlo by ho, že je to sebevražda mířit na volné prostranství. Tam bude pro medvěda snadnou kořist. Nicméně čas neměl a tak utíkal po kluském povrchu zamrzlého jezera. Led jezera, pokrytý novou vrstvou sněhu, křupal pod nohama. Akry málem upadl a to by pro něj znamenalo jistý konec, ale na nohou se nějakým zázrakem udržel. Pak uslyšel medvědovi skoky a táhlé popraskávání ledu. Neodvažoval se otočit, ale slyšel a cítil, jak se dopady obřích tlap monstra za ním blížily. Ale pak... Chytej, mrcho! Ivan se zvedl a běžel na pomoc staršímu bratrovi. Teď by jen hloupý mohl říct, že ten chlapec nemá odvahu. Mrštil pošelmě ten velký ostrý kámen a zasáhl jí do hlavy. Zvíře vyštěklo bolestí a zastavilo se. Led pod ním naříkal v praskajících tónech noční symfonie. Akry běžel dál. Medvěd zahlédl novou kořist. Přesto se nejprve ohlédl za Akryjem. Budoucí odstřelovač byl ale mnohem dál než Ivan. Medvěd zařval a rozběhl se na mladšího z bratrů. Ivan běžel na opačnou stranu než Akry. Utíkal, co mu nohy stačily, ale na medvěda neměl šanci. Chyběly 2 skoky a medvěd by ho tlapou roztrhl v půli. Jenže se stalo nečekané. Medvěd uklouzl a vše ještě zhoršil. Křupající led náraz v té rychlosti nevydržel a praskl. Kdyby Ivan nebyl tak blízko, mohl to vše přežít. Takhle padal dolů s medvědem. Akry se už cítil v bezpečí a otočil se ve stejné chvíli, když pod Míšovou vahou nevydržel led. Viděl propadajícího se medvěda do ledového jezera.
Už chtěl začít jásat, jenomže si uvědomil, že s řevem šelmy se střídá i křik jeho malého bratra. Ivane! Vracel se zpátky k díře v jezeře. Medvěd se v ledové vodě škubal a mlátil kolem sebe svými spáry. Zasáhl Ivana a rozpáral mu břicho. Ivan ze začátku nic necítil, jen příšernou zimu, když klouzl za medvědem. Pak se do břicha linulo horko. Cítil, jak hoří zevnitř. Srdce mu silně bušilo, kopal kolem sebe a působil si tím více bolesti. Plaval se instinktivně pro vzduch, jenže narazil na nepřekonatelnou překážku. Led. Mlátil do něj a cítil, jak mu střeva vlají ve vodě. Bolest byla příšerná, zima taky. Docházely síly. Jeho jedinou záchranou mohl být Akryj. Toho ale zradily nohy a podali se k úzkému ledu také. Uhodil se do hlavy. Noc a smrt nechal za sebou. Omdlel a zdálo se mu o bíle zářících dveřích. Když se konečně probral, neslyšel žádný zvuk. Vzpomínky se začaly pomalu vracet. Ne, zakřičel. Slzy se draly ven. Ivane, Ivánku, kde jsi? V díře byl vodou nadnášen medvěd. Byla kalná a temná. Ty bestie! Ječel jako zbaven smyslů a utíkal směrem k mrtvole medvěda. Nakonec padl do čerstvého sněhu kousek od díry. Led výhružně praskal, ale Akryovi to bylo jedno. Dlouho plakal, ale nakonec se zvedl. Co uviděl, ho vyděsilo. Přímo pod ním, ve sněhu, který svým pádem odstranil, se tiskl jako na sklo Ivan. Ivane, ne! Akryj bušil vší silou do ledu, aby jej rozbil. Byli k sobě tak blízko a přitom tak daleko. Tenhle moment je k sobě navždy připoutal. Jeden ve světě živých, druhý ve světě mrtvých. Oba odděleni jen tím kouskem ledu, dveřmi do jiného světa. Jak bych ti mohl pomoci, řekl zlomený muž, kterého dostihly nejhorší vzpomínky. Zabij toho medvěda dřív, než on zabije mě, zašeptal mrtvý bratr. Jak? Ivan ukázal za něj a Akryj se otočil. Bílé světlo ho naprosto omámilo. Opisovalo kouzelné dveře. Hluboko v Akryjově hlavě se ozval ten hlas. Přijď k nám, Akryj, vstup bez zaklepání. Tak takhle tě tedy zachráním, řekl do ticha zarostlý muž a zatlačil do dveří. Znovu ucítil sílu a pak jen mráz. Chvíli si myslel, že usnul a už je zpět v továrně na boty, ale nebyl to sen. Ležel na břiše ve sněhu. Jeho věrná puška mu tížila záda. Vstal a proběhl se. Poznával tohle místo. Stál před Vladihodským lesem. Uslyšel nějaké hlasy. Dětské hlasy. Znovu zalehl a zkontroloval, zda má nabito. S kladným výsledkem. Už si nepamatoval, kde přesně na šelmu narazil, a tak počkal na doslech od chlapců, kteří se teď hádali o úkolu, který starší bratr vymyslel. Jakmile do lesa vstoupil Ivan a posléze i druhý chlapec, vystartoval za nimi i odstřelovač. Začal to místo poznávat. Musel své já předběhnout, protože místo prvního střetu s medvědem bylo určitě před ním. Akryj z minulosti ještě nepřišel. Voják z jiné doby však medvěda právě objevil. Lehl si na chladnou zem a připravil se ke střelbě. Odzubená kolečka začala dělat svou práci. Začal se měnit ve stroj. Už ho nic nezastaví stisknout kohoutek. Ozvalo se tiché klik, následované výstřelem. Při setině sekundy mezi kliknutím a ránou se do střely připletla dětská postava. Mladý Akryj vstoupil svému starému já přímo do mušky. Medvěda výstřel vylekal, tak zařval a utekl. Akryjovo mladé já dopadlo na kolena a pak padlo čelem do sněhu. Kulka protrhla levou plíci a srdce. Akryjovo starší já se odvrátilo a odkrylo krvavou růži zanechanou na sněhu. Otřásl se. Stíravý zimní vítr útočil na teplé oblečení. Zalézal do temnot rukávů a tak se vychrtlý chlapec objal rukama. Vydechoval mléčnou páru a po tvářích mu stékaly slzy. Vedle něj stála vzpřímeně jeho matka. Plakala s ním a dívala se na chudý náhrobek, který nesl jméno jejího druhého syna. Stála vzpřímeně
ale její mysl byla zlomená. Zdálo se, že tahle zima nikdy neskončí. Vítr dál olizoval jejich těla ledovým jazykem a nedal neúplné rodině klid. Přesto tam zůstali, plakali a sledovali onen náhrobek. Na šedém kameni bylo vytesáno Akrii Delgora, milovaný syn a bratr. Dodatek. Povídka Dveře je mým nejstarším a zároveň nejoblíbenějším dílem. Všem je určitě jasné, že původní příběh se odvíjel poněkud jinak. Dokonce byl rozdělen do 2 částí. První díl skončil těsně poté, co Akri vstoupil do kouzelných dveří. The End. Ale rok na to se mi zdál sen o chlapci s potrhaným břichem. Byl děsivě bledý a od hlavy až k potě mokrý. No a tak se zrodil Ivan. Dát si 1 a 1 dohromady není až tak těžké. A ano, Akri není žádné ruské jméno. Jsem melancholik a jelikož se jedná o nejstarší povídku, nechal jsem tam původní použité jméno. Akri je samozřejmě Jirka Pospát.